Ahoj, já jsem Filip z vinařství Obelisk a rád bych představil Amber Wine, které věnujeme do soutěže To si vypijem. To je malý vinohrad, hnedka vedle vinařství Obelisk, odkud toto víno pochází a říkáme mu zahrádka. Základem je kvalitní půda. Dobrý ročník. A počasí se v roce 2018 taky vydařilo. Díl, který nám zbyl při stavbě vinařství, jsme dali Zdence Beršové, která z něj vytvořila. Kvalitické. A Zdení, kde jsi se inspirovala? Inspirovala jsem se v principu, kde se tyhle velké nádoby vyrábí už 8000 let. Super, toto je ještě miminko, to jsou vaši dospěláci. Tady odpočívá další ročník. Nefiltrované víno s vůní citrusu, vosku a sena, no a chuť. Moc dobré, na zdraví. A to si vypijeme. Přijďte si ho užít k nám sem, dovátit na naši krásnou terasu.